Opa hat genug eigene Sorgen. Und ich auch, also mach jetzt bitte keinen Aufstand. Milá Beate, ani nevíš, jak jsem rád, že si dovolila, aby Jonáš přijel. Dědo! Jak se máš ty, starý rošťáku? Kde máš mámu? Co je? To je talíř za včerejška. Takže ti mám vyměnit plenky? Nepotřebuji ani na ryby, ani koupat nic. Jediný, co potřebuju, je klid. Jak se jmenuješ? Alex. Ale čo budeme predávať? No kytky. Nemáme už žiadne prachy. Jak to vymyslím? Pani Šmitke! Určite máš niečo za ľubom. Prestaň ťahať za nos. Čo? Ty si to řekla? Nie, myslím si, že to urobil tvoj deda. Tenhle průser se dá vyřešit jen jediným způsobem. Dědo, mám pro tebe zajímavý investment. OK, jdem do toho. To bude mega giga epické.